Tradiční podbořanské letní slavnosti jsou opět tady. Dva dny plné zábavy, skvělé atrakce pro děti i dospělé a spousty vystupujících kapel 21. a 22. června v Podbořanech. Václav Neckář, Fanny Orchestra, Dimitri, Pumpa, Tamtam, Batukáda nebo Richard Tesařík. Na ty a mnoho dalších se můžete těšit na letošních podbořanských slavnostech. Bližší informace na oficiálních stránkách města Podbořany.